Ahoj všichni, tady Kovy. Už je to 6 let od doby, co jsem vydal video televize. V dnešní Kovy neděli budeme probírat televizi. Co se od té doby změnilo? Skoro všechno. Tak třeba seriál Ulice už nemá 2971 dílů. Ale 3408 dílů. To je celkem asi 142 dnů obsahu, doba, za kterou byste pohodlně stihli doletět na planetu Venuše. Vzpomínám si, že tehdy byl svět influencerů a klasický televize jako dva odlišné vesmíry. Not anymore! Možná přehnaně dramatický. Influenceři jsou teď v klasických formátech pořadů, jako třeba Survivor. Do Stardance taky jeden nadspal. Ale vznikají i nové formáty, na influencery přímo zaměřené. Pravda a láska umí zvítězit na lží a nenávistí. To jsem už někde slyšel. Rozhodl jsem se, že ho pověsím k nám do kuchyně vedle obrazu nějakého pána, který ho nikdo nezná, ale máme ho tam a tady to má nějaký skrytý, jakoby nějaký význam. Ten pán se skrytým významem je Jan Palach. Před pár dny jsme si připomínali výročí jeho upálení na protest proti okupaci v roce 69. Jak by určitě řekl Havel, mozek a buňky nesmí umřít nad sledováním televize a pořadů. Nějak tak. Pravda, láska, něco? Nepamatuju si to přesně? A funguje to i naopak. Televize influencery plodí. O suverénně nejbizarnější vrch se postarala reality show Hotel Paradise. Ta svět influencerů obohatila o Nelu Slovákovou, kterou za obchodování s rouškami a dezinfekcemi prošetřovala čojka i policie, Zuzanu Plačkovou, momentálně stíhanou za členství ve zločinecké skupině obchodující s drogami, nebo Leo Beránka, který je už po druhé za mřížemi a odpikává si 6letý trest. Druhá série se tak může jmenovat třeba Prison Paradise, nebo opak útěku z vězení. Útěk do vězení, kde se všichni účastníci budou co nejdříve snažit spáchat nějakou trestnou činnost. Novo, primo, novej koncept, berte. Nemáte zač. Aby to má nějaký skrytý, jakoby nějaký význam. No a old school celebrity se od té doby vydali hromadně zakládat účty na sociálních sítích. Královnou byla, je a bude Dáda Patrasová. Ta byla ostatně už v minulém videu. Vypadni! Na Instagram vtrhla s odvážnými fotkami, psychedelickými kolážemi i tímhle. Málo se to ví, ale tehdy tím přímo ovlivnila samotného Jakea Paula. Chléba. Aspoň myslím. Nepamatuju si to přesně? Sociální sítě, televize, celebrity, influenceři se prostě všichni slili do jednoho velkého bazénu. K tomu samozřejmě přispěly i streamovací služby. Ty, nabustované pandemí, za posledních pár let úplně přepsaly zažitá pravidla televizního průmyslu. Vzpomínám se, jak jsem trávil léto 2016 v LA a lidi se tehdy radovali, že je televize poražená. Těšili se, že už si nebudou muset platit drahou kabelovku se stovkama kanálu, když přece stačí Netflix, YouTube, HBO a třeba jedna nebo dvě další streamovací služby. Američané tehdy... Za to dneska mají Netflix, Disney+, Amazon Prime Video, HBO Max, Apple TV+, Hulu, Peacock, Discovery+, a Paramount+. Kdyby chtěli mít všechny, dají za to měsíčně zhruba 1500 korun. Průměrný poplatek za kabelovku v USA byl v roce 2016 2100 korun. Kruh se tedy uzavřel. Jsme tam, kde jsme byli. Můžem si za to sami, jsme v prdeli. V roce 2012 jsme si mysleli, že tam jsme. A pak z ničeho nic... No, i to se od do posledního videa trochu změnilo. Stejně jako množství klasických stanic. Tak třeba Prima. Cool, Love, Max, Zoom, Star, Show, Profi, Krimi, CNN News. Ale o tom, jak se v tomhle lidi ztrácejí, svědčí to, že jsem si jeden z těchto názvů vymyslel a vy jste si toho ani nevšimli. Přibylo taky hybridní vysílání, kde můžete obsah sledovat zpětně. Znáte ho i jako HBB TV nebo... Červené tlačítko. A díky aplikacím úplně splynula zařízení. Už je jedno, jestli koukáte do televize, počítače, tabletu, notebooku, telefonu. Na všech můžete sledovat jak tohle YouTube video, tak klasický televizní kanály. Ale co už sledovat bohužel nemůžete, je legendární královna bizáru TV Regina. Na což jsme smutně vzpomínali s Janem Krausem. TV Regina se to jmenovalo. No tak počkejte na to, mi nesajte, to byla moje. Regina byla, jak dělala ta paní... Ježíš, vy to fakt znáte, no bude, to je úžasný. Večer jenom Regina. Ona jsme... nám zhasla potom, no. Právě. Ztráta je to obrovská. Už nikdy další hraní na talíře.
Módní rady od paní, co už by tak 25 let žádný rady nikomu udílet neměla. Určitě bych se nebála. Šálky zmíněné v žádném případě, nějaká takhle, ať už barevná. Takovou nádheru si myslím, že nebude mít na krku nikdo. A vidíte, jak je to krásné k tomu černému, jak to rozsvítí. Koukáš, to se mi taky. Vůbec není tedy na škodu. To je hodno Kleopátry, tohleto. Je ve velice moderních fialových barvách, takže zároveň splňuje tu modernost, že paní učitelka tedy není z doby raz, dva, tři. Vařeníčko, mikrofonky. Tak to budou takový mikrofonky. Ježiš, mikrofonky. Mikrofonky. A takhle jí prdnu nahoru. A je to prostě takové, jakože... No. Takže, mikrofonky. Tak to vypadá opravdu jak na party. Já končím. Nebo vtípky Zuzany Bubílkové pro obří publikum. Jedny kalhotky a jedny slipy přišly na 600 korun. To snad ten bobr s tím kormoránem byli pravý, jo? No, já si myslím, že dokonce bychom už měli změnit i hymnu. Z kde domov můj na Vivalte sudy. Teda, ty jsou tu s námi nadále, jenom trochu jinde. Bohužel. Já si někdy říkám, jak by to asi dopadlo, kdybychom mezi politiky umístili takového robota, když někdo zalže, tak mu robot vrazí facku. Kde jsi byl počas vyučování? No kde bych byl ve škole? Robot prásk mu jednu. No dobře, dobře. Prásk. Byli jsme s krutama na pornofilmu. Otec povídá, pro boha, já v tvým věku jsem ani netušil, co je to porno. Prásk mu jednu, jo. Přijde matka a říká, no to je krása. Aspoň vidíš, že to je skutečně tvůj kluk. Prásk jednu. Věřte, že bez zrychlení tohle trvá pocitově déle než Extended Director's Cut všech tří hobitů dohromady. Ale TV Regina není jediná. Brzy nás nejspíš opustí i další legenda. TV Šlágr. Vypadá to, že dechovce dochází dech. Dobře, vážně. Na účtu má Šlágr momentálně 4 miliony, ale dluží jich 92. Hrozí mu odebrání televizních licencí a vy si ho možná pamatujete z videa Bizár. Pěšky na kole, nahoře, dole. Vážně strašně špatný. Nebo z videa Volební Bizár. Teď vám dáme lištu a kdo si zavolá, tak jenom za poštovní, tak může tu knížku mít. Takhle, jste ten, kdo opravdu maká. Ano, to je ta stanice, na které sám majitel dělal teleshopping knihy bývalého premiéra, rozhovor prokládal svými songy a došlo i na live zpěv. Postavím si dům z cihel dnů. Každou chvíli zas opatrovíš. Po celá ta léta stanice rvala do chřtánů svých diváků CDčka a podobných tvůrců. Už je to tak, on je švihák. A pořádala soutěže pro mimořádné hudební talenty. Doktor jednou pravil, vy jste se fakt spravil. A jste líný jako vec. Kteří se pak přidali ke snahám prodávat další CDčka. Když si koupíte tenhle komplet, tak my vám ten zpěvník k tomu dáme zdarma, ne? Sokola zavolej od slovenské Prahy. On ti dopomůže zahnat naše vrahy. What? No, majitel televize si s víc než 90 milionovým dluhem hlavu neláme. Zareagoval podle mě nějak takhle. To byl jenom Ford, oni mi všichni znají, takže to je jenom humor. A přes jinou společnost na slovenské licenci zprovoznil Šláger originál, který může díky zahraniční doložce vysílat i u nás. Takže bude dál vesele provozovat hudební teleshopping. Jak o majiteli televize prohlásila jedna z divaček. Pana Peterku, to je teda úžasný. Luxovat peněženky seniorů na 90 míčovej dluh. To je obdivuhodný a to je dar od Boha. Já děkuju. To je dar od Boha. Ale se Šlágrem ani Reginou Bizár na dobro rozhodně neodchází. Jak říkal Honza Kraus. Ostatní se snaží a jdou tím směrem. Ano, je Barandov tam teď maká, co to jde. Velmi dobrý trend. Ať už jsou to pořady v těch klasických televizích, i vlastně tý, na který se teďka nacházíme. Zdravím všechny. Taky ahoj. Spousta věcí se možná změnila, ale spousta taky zůstala úplně stejná. Nekonečné seriály stále běží. Vojto, vezmeš si mě, prosím.
Bizarní pořady se stále natáčí, třeba tenhle. Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Já jsem majitelka bytu paní Halušková. Tohle není paní Halušková. Počestuj! Policie se od něj sice distancovala, ale aby přestal vycházet, musela by nejspíš zadržet jeho tvůrce. Zase se na mě jako... No, určitě to není v pořádku, jo? A dále taky jedou tisícté reprízy toho samého pořád dokola. Hashtag recyklace, hashtag obsahová udržitelnost. Jo, a samozřejmě pořád frčí krimi seriály. Víš, co je to Vares? Varezový stránky. No jasně. Rozhraní, přes které se dostaneš do darknetu. No, můžeš to narazit na zbraně, drogy, dětské porno. Říká se, že se tam dá dokonce objednat i vražda. Au. A to si to přitom stačilo zadat do Wikipedie. Vares je termín počítačového slangu označující autorská díla, se kterými je nakládáno nelegálně. Ale příště by možná na tuhle otázku... Víš, co je to Vares? ...stačilo odpovědět upřímně. To je opravdu spekulativní otázka. Nevím, kdo na to přišel. Já opravdu nevím. Já nevím, co... A já si vůbec nejsem jistý. Teď nechci spekulovat. No jasně. Lucie Borhiová stále moderuje s Rejem Korantengem. Uvízla totiž v kořenech stromů, odkud se nemohla dostat. Barandov střídá prodej cetek se svým šéfem. Ale já chci mluvit o dádě. To udělejte reklamu. Ne. A na bizár samozřejmě nezanevřel. Pro posílení vašeho imunitního systému odborníci vřele doporučují saunu navštěvovat pravidelně. No a Česká televize umí i v roce 2021 stvořit estrádu, která jakoby právě vylezla ze sedmdesátek. Desítky let Jiřina Bohdalová patří neodmyslitelně k fotbalu. Při našich zábavných zápasech má funkci čestné výkopářky. My tenhle ten rituál těch čestných výkopů dodržujeme i v zahraničí, i v tuzemsku, vždycky za velkého ohlasu diváků v tuzemsku. My tomu rozumíme, ano, už jsme se zasmáli. No, ale nutno říct, že s tím, jak roste konkurence, přibývá i dobrého obsahu. Ten se dá najít vždycky a všude. Tady na YouTube, na Twitchi, Netflixu, Instači, TikToku, ale samozřejmě i v televizi. Právě televize teď poprvé za dobu svojí existence bojují o pozornost giganty jako Netflix, sociálními sítěmi a platformami zároveň. Ten tlak na to, aby vznikal zajímavý obsah, je obrovský. Ale záleží jen na nás, divácích, co si pod pojmem zajímavý obsah představujeme. Co se rozhodneme sledovat? Protože v tomhle biznisu nerozhoduje nic víc než naše pozornost. Přátelé, pokud se vám video líbilo, pobavili jste se, dejte like. Ne. Dobře, tak aspoň video sdílejte. No jasně. Super. A spousta z vás ještě neodebírá, vidím vás. Takže přidejte odběr, protože kovy neděle jsou zpátky, tak ať vám neuteče ta příští týden. To je teda úžasný, to je obdivuhodný a to je dar od Boha. Sledujte moje sociální sítě pro další obsah, odkazy jsou v popisku. Díky moc za zhlédnutí a zase za týden. Ahoj! Co to bylo? Radši jen ahoj, možná. Ahoj! Moc se s váma loučím. Přidejte ten odběr, proč jste to nepřidali ještě? Přidejte ho, prosím vás. Tak já se tady snažím, každý týden. No, klikněte na to, na ten čudlík. Na to, jak říká pan prezident. Červené tlačítko. A teď už je outro moc dlouhé, takže ahoj.